Dobrý večer, děkujeme, že letíte s námi. Naše posádka se postará o váš příjemný a pohodlný let. Zavazadla by měla být bezpečně uložena buď v úložném prostoru nad vašimi hlavami, nebo pod sedadlem před vámi. Východy jsou v přední a zadní části letadla. Unikové východy naleznete i po stranách. Baru už jste si asi všimli. Vypněte si, prosím, vaše mobilní telefony a další elektronická zařízení, abyste nerušili náš let. V případě, že budete během letu cítit vibrace, není to způsobeno turbulencemi, ale letušky dělají šimy. Startujeme. Jste připraveni na nevšední zážitek?